Tak, jdeme to na loďku, kterou pojedeme směrem na katamarán. A jsme teď v místním harboru. Tak tímhletím, jo, pojedeme. Místní bouchač přede mnou. Tady je špinavá ta voda, viď? Vytáhni to, prosím tě, Hani. Dá. Bude to vracet, nebo dá? Dej mi tu peněženku. Grupo son ellos 6. El cumpleaños uno, ¿eh? Co? Tak tady to je celý zastřešený. Jo? Tak půjdem sem? Jo, klidně, sedej. Už není cesty zpět. Hola! Hola! No good. Again. Hola! Hola! Ahoj, prdelko! Bříško. Хорош, wow, Bien, amigos, everybody, todos el aplauso. Lister, levántenlo. Muy bien, 100 kilos. Y baila salsa, dancing salsa. Okay, my friends, everybody clap your hands, el aplauso. Everybody say whiskey. Whiskey. Look over there. ¡Baila mambo! Te pegas. Close to the edge. Hold the dolphin fin, some straight. Have a nice travel. Bye, boy. Perfect, yes. No problem. Juhu! Where are you from? Montreal. Come on. See you in Canada. Bye. Okay, boy. Now, open the mouth. Put your face inside. Hold on. Wow. Se jí líbí. Superman. Okay, boy. Okay, open the mouth. Put your face inside. Come on. Face inside. Wow. Hey, boy, did you like it? Are you? Yeah.
Konečně něco k jídlu. Rejži tam byla. Jo, Tak co na to budeš říkat, jsem zvědavá. Ukáž, jak vypadá tvoje jídlo. já si půjdu dát ještě pak něco. Jo. Tomáš toho humra svou chutnal? Ne, to jedu. Na ostrově Casablanca, jestli to říkám správně, no. Asi ne? Počkej, on to tady má napsané. Cayo Blanca. Vylez na sluníčko, prosím. Co ten pták? Ahoj. Ahoj. Nazdar. Jo? Dobře, tak ruku jí dávat nebudu, ale já jsi ji podrbala úplně. To vezmu. Jsem zrovna přestal. Si dělá prdel. Bude jak kosáky. Jo? Tam asi koupíte. Kde? Jo. Vodní příšera. Loďka se potopila. Tak, jedeme domů. Domů konečně. No, konečně. A jedeme čím? Čím jedem než stylově? Než americkou kávou. Tak, jedeme zpátky. Americkou kávu trošku potuněnou. Trošku styl na letiště. Jo. Jako šéfové. Tak, jede se. Naše rumy. Tak, čekáme na letadlo, na letišti a tam máme večeři.
Tak hlásíme se z Frankfurtu, z letiště. Sice do toho hnusného počasí. 15 stupňů, ale aspoň tady svítí, u nás jsou povodně. No. Tady To uvidíme ještě, jaká bude cesta domů. Robert Záruba vám k tomu něco řekne. Gól! Po hladovění na Kubě jsme se trošku rozjeli. To mě neříkej, že to lidí jede. Vlakem. Tak, jedeme. Vyrážíme z letiště. Chceš si zajít na pivo po Co? 17 hodinách na cestě? Mohli bychom. Jsme konečně doma. Ne, já bych si ráda zašla na jedno do postele. Já bych si zašel na pivo, hele, na jedno. Co? 10 stupňů. Dobré ránko, je 15. září. My jsme přijeli včera asi o půlnoci a už jsme vůbec neměli sílu, byli jsme rádi, že jsme vůbec dojeli domů. Takže na vybalování jsme se absolutně vykvákli a čeká nás to dneska. No, počasí venku, posuďte sami, už jsem zapálila i pár svíček, protože už to je asi kravé podzimní počasí. Není to úplně značka Ideál, povodňová kalamita v Česku, takže jsme rádi, že jsme včera dorazili v pořádku a já se do toho jdu pustit, hurá!